Strana 2, cvičení 4, přečteme si zadání. Popište osy a doplňte vyznačená čísla. Postupujte podle abecedy. Tak, vidím zde číselnou osu, políčka popsaná, podle abecedy, takže mám začít tady, ale já se nejdřív musím pořádně podívat na tu číselnou osu, protože já nevím, jestli tohle to jsou jednotky, desítky, stovky, nebo co to vlastně je. Takže je to číselná osa od 0 do a pozor 100 tisíců, takže to bude po 10 tisících. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Jo, tak mám postupovat podle abecedy. Tak 10 tisíc, 20 tisíc, 30 tisíc a já si myslím, že až tohle to budete dělat v učebnici, že dál tomu rozumíte, takže se podíváme, i je tady. Tak a tady zase 0 až 10 tisíc, takže tohle bude po tisících. 1, 2, 3, 4, tohle bude 5 tisíc. Tohle bude, tohle by bylo 15, 11, 12, 13, 14 tisíc. Tak a vy už se díváte na L a napovídáte mě, že tady, uh -huh, kolik? 26 tisíc a ještě si ukážeme jedno. 37 tisíc. 37 tisíc, tak a vy si vyberte jedno ze spoda a jedno z vrchu. Číslo na kousek papíru napište a já ukážu řešení. Tak, co jste si vybrali? Máte? Jedno ze spoda, jedno z vrchu. Tak a už jdu ukazovat. Takže dál 50, 60, 70, 80, 90 tisíc, to už jsme si říkali, ale kdo jste si vybral N? 49 tisíc o 65 tisíc, pod P -čkem zapisovali jste 86 tisíc a Q 99 tisíc bezva. Tak jdeme na další číselnou osu. Tak a už tady píšete 10 tisíc, že jo? Ne, ne, nejdřív pořádně prohlédnout. Tak od 0 do Aha, do milionu. Takže to nebude po deseti tisících, ale po sto tisících. Takže Ačko bude sto tisíc. B. Dvěstě tisíc. C. Třista tisíc a tak dále. Zase si potom vyberete. No a teď jdeme nahoru. Je. Čili tohleto je vlastně ta osa, kterou jsme měli předtím. Takže každá tahle čárka je po kolika po 10 tisících. Takže 100 000, 110, 120, 130, 140 tisíc. Připrav, připravte si káčko, Kolik? 50, 60. 280 tisíc. Tak a ještě elko. 370 tisíc. Tak a zase, jedno číslo ze spoda, jedno číslo z vrchu. Chviličku počkám a za chvíli ukážu řešení. Tak co si vybíráte? Tak, to spodní to je lehký a to vrchní. Ještě chviličku počkám a už ukazuju řešení. Tak kontrolujeme. Tak dál. 400 000, 500 000, 600 000, 700 000, 800 000, 900 000. To bylo v pohodě. A. M. 550 tisíc, N 650 tisíc, O 760 tisíc, P 860 tisíc a Q 990 tisíc. Tak jsme si trošku procvičili orientaci na číselné ose u opravdu velkých čísel, takže tam si musíte vždycky dát pozor, jak je ta číselná osa označena. Jestli je to od 0 do 100 tisíc nebo do milionu, no prostě číselné osy můžou být označeny různě.